Dobrý večer, nebo dobré u vás pozdní odpoledne. Já se hlásím z mých cest, tohle je první zastávka v Taipei. Zrovna vám teďka tady ukážu druhou nejvyšší stavbu světa, tuším Taipei 101, na který se dívám ode mě z pokoje. Ale kvůli tomu jsem se nerozhodl tady tohle video natočit. Já teda bohužel sám nemůžu ukázat, protože to všechno budu natáčet sám, protože tady ani David, ani Dita není a jsem tady vlastně teď budu cestovat 14 dní kolem světa a sám, kromě teda nějakých kolegů z Ameriky, kteří se mnou budou, tak budu muset videa natáčet sám. Nicméně já se vám dneska hlásím úplně kvůli jiné věci. A to kvůli tady téhle zajímavé mašince. Já si tady rožnu světlo. Tohle je notebook od Alienwareu M14XO, který vlastně bylo, tuším, před nějakýma třema týdnama nebo před měsícem uvedený na trh. A já jsem, protože, jak jistě tušíte, jsme všichni gamesáci, já speciálně, tak vzhledem k tomu, že budu skoro tři týdny pryč, tak jsem si říkal, jak budu hrát všechny nové věci, jako je třeba, nevím, Witcher 2, hraju hodně Darkspore se synem, chtěl jsem si zkusit i Dirt 3, tak jsem si říkal, jak já to budu vlastně dělat, když nebudu mít u sebe desktop. No tak, že my děláme testy vlastně i Alienwareu, tak jsem si vzal M14XO, který máme, který nám teď dorazí do ofisu, máme jich několik. No a tak jsem si říkal, že si ho otestuju, udělám si takový test prakticky, jak se s ním hraje na cestách. A když jsem teďka v letadle vlastně s ním seděl a hrál jsem si, tak mě napadlo, že by nebylo špatný o tom udělat video. Takže tady máme naše první video z mých cest. Každopádně ten notebook sám o sobě je fakt opravdu nářezové. Já vám za chvilku ukážu proč, jenom aby jsme se na něho takhle podívali. Se budu snažit trošku z dálky to zabírat. Je to 14-palcový notebook, on vypadá možná větší, než ve skutečnosti je. On, jako když ho srovnáme, třeba dají, mám tady Xbox ovladač, tak ho tady můžu použít, abyste viděli, jak je zhruba velký. Víte, že není úplně ten notebook nějaký veliký. Je to takový 14-palcový formát. On má ale jednu nevýhodu, nebo nevýhodu. On tím, jak má výkonný hardware, tak se potřebuje hodně dobře chladit. No a momentálně vlastně tak, jak je, tak váží skoro 3 kg, což na 14 je relativně hodně. On na to nevypadá na první pohled, ale když si ho vezmete, tak se mě to zápěstí pěkně procvičí, protože fakt jako vevnitř, podle mě, já jsem se dovnitř ještě nedíval, ale musí tam být hodně těžkých chladičů. Oni zřejmě kvůli té grafice i procesoru, který jsou tam dost výkonný, tak tam přidali, myslím, že jsou tam nějaký pasivní chladiče, jakoby větší než standardně u notebooku, takže jako z toho důvodu ten notebook není úplně nejlehčí. Jinak ještě se podíváme na ten exteriér, je to Alienware, stejně jak M11X nebo M17X, má tady vlastně na boku nějaký, tady má dva USB porty trojkový, tady na té straně je tady normálně kabel vlastně na připojení k síti, k porku. No a na druhé straně vidíte, že co se týká výstupu na monitor, tak má skoro všechno, co existuje, má vlastně HDMI, má VGA, má mini DisplayPort, na to budete potřebovat redukci, ale dá se z mini DisplayPortu pustit vlastně DVI. Má další USB port, který je s napájením, takže se dají z toho napájet věci, když je notebook vypnutý. Taková malinká zajímavost, má dokonce dva výstupy na sluchátka, což jsem v letadle dneska vyzkoušel, protože kolega, co seděl vedle mě, nebo kolega spolucestující, kterého jsem neznal, když koukal na můj Game of Thrones, co jsem se díval vlastně na seriál a na tom integrovaném systému, jich nic moc nejelo, tak se zeptal, jestli se může píchnout, že viděl, že jsou tam dvě sluchátka, tak jsme se dívali dva vlastně z jednou notebooku, což je celkem výhoda, když třeba cestujete v páru s přítelkyní nebo s manželkou, tak se můžete koukat na jednou vlastně na film s dvouma sluchátkama. No a pak tady jsou vlastně ještě sloty na paměťové karty a pod tím je vlastně slot na SIM kartu, pokud byste měli náhodou tu verzi s 3G modemem. Jinak my to máme dost šílené konfiguraci. Ten notebook stojí strašný peníze, ale ne o to, že by byl ve standardně tak drahé, ale já tam mám 256 MB SSD, který samo o sobě stojí strašný majlant. Tuším, že kolem 15 000 nebo 16 000 byl ten příplatek jenom za to SSD. Tady ještě u toho Alienwareu se mě líbí, tady máte takovou tu tabulku, která vám vlastně dává unikátní sériové číslo, abyste vlastně takový pocit, že máte něco jedinečného, co jiní nemají. Jako ty Alienwarey, po tom, co koupil vlastně Alienware Dell, tak mně přijde, že i po stránce zpracování a celkovýho jakoby
pocitu se ty notebooky hodně zlepšily, už to nejsou takový ty vrzavý, které na první pohled vypadaly pěkně, a když je člověk dostal do ruky, tak skřípal displej, všechno. Tady tohle už jsou fakt hodně, hodně festovní notebooky, po stránce toho šasi, který je částečně z magnézia, je takový pěkně pogumovaný, takže taky se na tom dost dobře jako dost se dobře drží, dobře se na to sahá, je to takový, jako má člověk z toho takový hodně solidní pocit. Tak a jsme v systému. Já jsem zatím zabutoval, zasnu si tady, protože aby se nám to tady zbytečně leskovo, vidíte, že klasika prostě Alienware se svým podsvícením, dá se tam nastavit úplně všechno, to vám za chvilinku ukážu. Já spíš bych se chtěl s vámi podívat na tu konfiguraci. Já se budu snažit, jestli to bude trošku klepat, ale ono ovládat to a zároveň natáčet kamerou není úplně jednoduchý. Tak, můžeme se podívat na tu konfiguraci, která tady je. Tak, vidíte, že se nám to podaří zaostřit. Tak, je tady vlastně už Sandy Bridge, je tady Core i7, 2630, což si myslím, že na notebook je hodně slušný procesor, speciálně na 14-palcovej. On běží na 2 GHz, ale s turbem to jede těsně po 3 GHz, nějakých 2,9 něco. A má 4 GB paměti, ta paměť je upgradeovatelná až na 8 GB, ale my jsme tam ani víc nedávali, protože ta 4 GB zatím dostačilo, dneska úplně v pohodě, jsou tam 64-bitový Ultimatey. No a co se týká grafické karty, tak protože je tady samozřejmě Optimus v tom, tak vidíte, že tady jsou jak volby vlastně na Intel, tak jsou tady volby vlastně na Nvidia. To zase zkusím zaostřit trošičku. Tak. No a my si klikneme na ten náš panel. No a tady se podíváme, vidíte, že tady je taková zvláštní grafika, která se úplně všude nevyskytuje, ale ona má takový celkem dobrý parametry. Je to vlastně GT 555. Mám tady poslední ovladače a spíš bych se chtěl s vámi podívat tady o tyhle čísla. Vidíte, že má teďka nějakých 144 CUDA cores, což je trošku méně než 460, ale ona je teďka poměrně hodně taktovaná. Já vám ukážu proč, protože jak mám vlastně přetaktovanou standardně na tom základním kloku má nějakých 590, má 192-bitovou paměťovou sběrnici a zajímavý je, že má 3 GB paměti na sobě, což jsou nějaký DDR3, což je relativně dost a myslím si, že by se to ani nevyužilo, že 1,5 GB by stačilo. Nicméně je to celkem taková zajímavost. No. Takže ta grafika si myslím, že na tenhle typ notebooku je hodně, hodně dobrá. Já vám tady ještě ukážu, vlastně, aby jsme se podívali na ty frekvence. Počkejte, spustíme si tady od MSI, tady mám ten jejich to máme afterburner, takže mkneme se na ty frekvence, které máme nastavený. Já jsem tady nechal vlastně, nebo hnedka na začátku jsem se koukal na internet, že se říká, že ten notebook se dá hodně taktovat, tak jsem hnedka od začátku na to naskočil a nechal jsem tam, trošku jsem si s tím pohrál. Tady vidíte, že vlastně máme nějakých zase zkusím zvednout, je tam nějakých 720 MHz na jádře, což dělá lehce přes 1,4 GHz vlastně na shaderek, zvýšil jsem paměť nějakých 940, jo, což jsou už celkem slušné hodnoty. No a tím se dostáváme na výkon zhruba 460, možná lehce pod, záleží v jakých hrách. Ono všeobecně platí, že 555 na tomhle rozvýšení, který ten notebook má, mimochodem o tom jsem nemluvil, to rozvýšení je 1600x900, tak by měla na snímkové frekvenci na tom být nativním rozlišení podobně jak 460 ve Full HD. No a můžeme se podívat vlastně na to, jaké je defaultní nastavení. Takže na defaultní nastavení vlastně to jádro běží nějakých 590 a 1180 na shader a 900 paměti. Jo. My vlastně tím přetaktováním jsme zvedli ten výkon o nějakých 20%, nebo zvedli frekvenci a ten výkon se nám skutečně tak zvedne, ale co je zajímavé, tak to je naprosto stabilní a viděl jsem lidi, kteří taktují k 800 MHz, a to už bych ten notebook netrápil. Ono to má i svou nevýhodu, jak za chvilku vidíte, on je hodně hlučný. Když to prostě pustíte tu grafiku na plný pecky, jakékoliv hře, tak vám to funí hrozně. Z začátku mě to vadilo a já stejně hraju se sluchátkama, takže jim je to jedno, ale ono samozřejmě v tomhle případě, když ten notebook je takhle malý a má takhle výkonný komponenty, tak prostě uchladit to není jednoduchý a ty větráky se prostě zapnout musí. Ale říkám, když hrajete se sluchátkama, tak vám to za chvilku přestane vadit. On navíc má vynikající reproduktory, opravdu vynikající. Já jsem byl překvapený, jsem to začal hrát, vám to tady asi těžko ukážu, protože přes ten film to nebude pustit. Ale má v sobě dokonce i subwoofer, takže ten notebook, když prostě pustíte, tak ta muzika to je fakt neuvěřitelný. Já jsem donedávna myslel, že jeden z nejlépe hrajících notebooků jsou vlastně ty
Toshibácky, který mají Harman Kardon v sobě, ale tady tenhle notebook, nevím přesně, co tam je za reproduktory, ale na to, jak je malej, tak ten zvuk, včetně basu, je fakt, fakt neuvěřitelný. Jo. To, jestli to někdy ten notebook budete mít možnosti vyzkoušet v obchodě, jak si to fakt zkuste. Fakt jsem koukal, co se z toho dá dostat.